Svatý Martin se narodil ve městě Sabária v Horní Panonii, dnešní město v Maďarsku, roku 316. Jeho otec byl vysokým římským důstojníkem a svému synovi dal jméno po římském bohu války, Marzovi. Jako mladého vojáka ho přeložili do Amiens v Galii, dnešní Francii. Tehdy zažil příhodu, která ho učinila slavnějším než všechny jeho hrdinské skutky. Vypráví se, že za velmi nepříznivého počasí, když byl kontrolovat vojenské hlídky, se u městské brány setkal s žebrákem, který prosil o almužnu. Uvádí se, že Martin neměl sebou peníze, ale celým srdcem cítil s tímto chuděsem třesoucím se zimou. Nerozpakoval se a mečem rozpůlil svůj vojenský plášť, aby ubožáka ochránil před následky prochlazení. V následující noci se mu ve snu zjevil Kristus zahalený polovinou jeho pláště a zaslechl jeho slova. Martin, ještě jako katechumen, mne zakryl tímto pláštěm. Martin potom o Velikonocích roku 339 přijal svatý křest. O odchod z armády požádal roku 354, kdy odmítl tzv. Donativum, příspěvek císaře pro každého vojáka, který se chystal do bitvy. Martin se kvůli tomu nabídl a také jel proti germánským nepřátelům z Alemánia před vojskem a místo zbraně si vzal kříž. Proti němu pak vyrazilo germánské poselstvo žádající o mír. To bylo křesťany považováno za zázrak a Martinovi umožnilo odchod z armády. Roku 371 zemřel biskup Libor Stours. V zájmu věřících sem byl Martin údajně vylákán a manifestačně zvolen biskupem. Některé legendy hovoří o tom, že se Martin pokusil před zvolením schovat mezi husy, ale jejich hlasitým kejháním byl prozrazen. Proto se husa stala jeho atributem a dostala se do tradičních svatomartinských pokrmů. Martin nakonec volbu biskupa v Tours přijal. Dožil se 80 let a zemřel při pastorační návštěvě v Cannes. Legenda o bílém koni vznikla docela prozaicky. Lidé si během let jednoduše všimli, že vždy kolem svátku svatého Martina prvních z nich skutečně přichází. Propojili tak jeho jméno s bílým koněm, symbolizujícím první sněhové vločky.